Já se s váma dneska musím podělit o můj plán. Dneska je hrozně zvláštní den, pro mě teda. A totiž můj táta má narozeniny za 2 dny a já jsem přemýšlela, co mu mám dát. A nenapadlo mě nic, jako co by mohl potřebovat, protože prakticky všechno má a vždycky jsou taky nějaké jako blbosti, ačkoliv relativně originální. Tak já jsem se, protože si poslední dobou hrozně stěžuje, že je starý a že prostě jako už to stojí všechno za prd, tak jsem se rozhodla, že mu k narozeninám letos věnuju čas. Zpátky v čase prostě se vrátíme. Protože já jsem se svým tátou, když jsem byla malá, tak jsme spolu jezdili na Slapy a tam mě vlastně naučil plavat a tam to bylo jediné místo, kde jsme spolu byli sami. A naposledy jsme tam byli v roce 94. To mě bylo 5 let a tátovi 30, takže dneska se prostě vrátíme o 25 let zpátky a vezu sebou všechno, co jsme předtím dělali. Mám sebou kytaru, badminton, půjdeme na šlapadlo, vezu sebou CDčko s hitparádou z roku 94 a táta to neví, vůbec netuší, co se bude dít. No a pro mě je tenhle ten den hrozně výjimečný, protože jsem si uvědomila, že opravdu je to už 25 let, co jsem vlastně s tátou byla naposledy úplně sama. Takže dneska si ho ukradnu a budu ho mít jenom pro sebe a je to trošičku takový jako dárek asi pro mě, ale myslím si, že to bude legrace, že si to moc užijem. Tak já to budu samozřejmě dokumentovat. Dokonce mám sebou starý foťák, starýho Zenita, na kterýho táta fotil, když jsem byla malá, vezu film. Koupit film je dneska poměrně složitá jako věc a když už teda se vám podaří ho sehnat, tak je dost drahej, takže to mě trošku nasralo, ale co bych pro tátu neudělala, že? A pro efekt celkovej, takže budeme fotit fotky na kinofilm a myslím si, že to bude báječný. Už se hrozně těším, teď jsem skoro u něj a akorát jsem se stavovala pro něco v krámě ještě a frčím za ním a jsem zvědavá, jak to dopadne. Tak já vám to pak postnu, koho to zajímá, může se pak podívat, asi to bude milý, těším se hrozně. Jsem trošku na měko teda, musím říct, protože je to pro mě fakt nezvyklý být s tátou sama, hrozně se těším. Můj táta je báječnej, i když prostě má svý mouchy. Dovede mě vytočit úplně do nepříčetnosti, ale je s ním hrozná sranda a moc se na to těším. Tak čau, já si to jdu užít. Ahoj. Co děláš? Já už mám tátu. A mě tady ti vysej vlasy a nedávej to na Facebook. Mezi tím, co jsme chtěli vyrazit, tak táta ještě musel nutně udělat spoustu věcí, jako například ukázat mi, jak má rozbitou zeď v prádelně a sebrat ptačí pírko na chodníku. Dobrý, stačí, dost. Takže jedem. A ten házo ho vůbec neuměl zpívat. On byl jenom prostě krásný. Daddy's little girl, Daddy's little girl. When I count my blessings, I know where to start. He might not hold my hand no more, but he'll always. Já jsem poprvé s tátou na šlapadle. Poprvé v životě, jo? No. Jednou jsme byli na Šeberáku na lodičce. No, tam jsem se strašně spálila, měla jsem úžek. No, Daddy's little girl.